No? Tak čo? No, ber mu to už, ale. Tak schválně, co umíme? Už taky má. Akime, sedni! Hodný pejsek. Zůstaň. Akime, zůstaň. Akime. Akime, zůstaň. Akime. Kdo se? No, ty jsi hodný pejsek. Ty jsi šukulka. Dokonce jsme si sedli k noze. Silva, neber nám ho. No tak, takový je to raubíř.